že jsme velmi staří, dokonce mi jedna tady slečna Miriam, tuším, že já kde si tady uvidím, tak tam říkala, že prý vypadá jak Smoljak, který je 10 let mrtvej. Takže to je ještě docela dobrý. No ale má to jednu výhodu, když je člověk velmi starý, hraje velmi dlouho. A co jsme za dobu dokázali? Veliký kulový! Check